Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál DN 115 se věnuje řešení iracionálních nerovnic. Příklad první, řešte nerovnici. Odmocnina z výrazu 5 minus 3x je menší než 2. Máme-li neznámou pod odmocninou, umocňujeme obě strany nerovnice na druhou. Jsou-li pro všechny hodnoty neznámé obě strany nerovnice nezáporné, je umocňování obou stran nerovnice na druhou ekvivalentní úpravou a znak nerovnosti se nemění. Jsou-li obě strany nerovnice nekladné, umocnění na druhou je rovněž ekvivalentní úpravou, ale musíme obrátit znak nerovnosti. Je-li jedna strana nerovnice nezáporná a druhá nekladná, snadno určíme, zda je nerovnice splněna nebo není. U dané nerovnice nejdříve určíme, kdy má daná odmocnina smysl. To znamená, 5 minus 3x musí být větší nebo rovno 0, minus 3x je tedy větší nebo rovno minus 5 a x je menší nebo rovno 5 třetin. Danou nerovnici budeme tedy řešit v polouzavřeném intervalu minus nekonečno 5 třetin. Pro čísla ležící v tomto intervalu je levá i pravá strana nerovnice nezáporná, to znamená umocnění je ekvivalentní úprava a znak nerovnice se nemění. Umocněním levé strany nerovnice dostaneme odmocnina z 5 minus 3x na druhou je 5 minus 3x, je menší než 2 na druhou jsou 4. Minus 3x je menší než 4 minus 5 je minus 1, x je tedy větší než 1 třetina. Řešením dané nerovnice je otevřený interval 1 třetina nekonečno. Množinou všech řešení dané nerovnice je tedy průnik intervalu 1 třetina nekonečno a minus nekonečno 5 třetin. Množinou všech kořenů je tedy polouzavřený interval 1 třetina 5 třetin. Příklad druhý, řešte nerovnici, odmocnina z výrazu 3x minus x na druhou je větší nebo rovna výrazu 2x. Nejdříve určíme, kdy má odmocnina v nerovnici smysl. To znamená, 3x minus x na druhou musí být větší nebo rovno 0. Vytkneme x a dostaneme x krát závorka 3 minus x je větší nebo rovno 0. Tuto nerovnici v součinovém tvaru vyřešíme graficky. Nulovými body jsou čísla 0 a 3, to znamená, načrtneme parabolu, která protne osu x v těchto bodech. Pozor, musíme dát na tvar paraboly, protože koeficient u kvadratického členu je záporný. Nerovnice má být větší nebo rovná 0, to znamená, hledáme části paraboly, které leží nad osou x. Této části odpovídá uzavřený interval 0,3. Danou nerovnici budeme tedy řešit v tomto intervalu. Levá i pravá strana nerovnice je pro čísla z tohoto intervalu nezáporná, to znamená, při umocnění obou stran nerovnice se znak nerovnosti nemění. Umocněním na druhou dostaneme 3x minus x na druhou je větší nebo rovno 2x to celé na druhou je 4x na druhou. Neznámou převedeme na levou stranu nerovnice. Minus 5x na druhou plus 3x je větší nebo rovno 0. Nyní nerovnici vynásobíme minus jedničkou. 5x na druhou minus 3x je menší nebo rovno 0. Na levé straně nerovnice vytkneme x a dostaneme x krát závorka 5x minus 3.
Opět jsme dostali nerovnici v součinovém tvaru, kterou vyřešíme graficky. Nulovými body jsou čísla 0 a 3 pětiny. Načrtneme parabolu, která protíná osu x v těchto bodech. V nerovnici máme znak menší nebo rovno 0, to znamená, hledáme část paraboly, která leží pod osou x. Této části odpovídá uzavřený interval 0, 3 pětiny. Čísla ležící v tomto intervalu vyhovují podmínce, že x musí být z uzavřeného intervalu 0, 3, proto je množinou všech kořenů dané nerovnice uzavřený interval 0, 3 pětiny. Příklad třetí, řešte nerovnici. Odmocnina z výrazu x na druhou plus 4 je větší nebo rovna výrazu x plus 1. Nejdříve určíme, kdy má daná odmocnina smysl. To znamená, x na druhou plus 4 musí být větší nebo rovno 0, tedy x na druhou je větší nebo rovno minus 4, což platí pro všechna reálná čísla. Levá strana nerovnice je tedy nezáporná, ale výraz na pravé straně nerovnice nemůžeme jednoznačně určit. Proto rozlišíme dva případy. Nejdříve vyřešíme případ, kdy výraz x plus 1 bude nezáporný, to znamená, x je z polouzavřeného intervalu minus 1 nekonečno. Protože obě strany nerovnice jsou nezáporné, umocňování na druhou je ekvivalentní úprava a znak nerovnosti se nemění. Umocněním tedy dostaneme odmocnina z výrazu x na druhou plus 4, to celé na druhou se rovná výrazu x na druhou plus 4, je větší nebo rovno. Výraz na pravé straně nerovnice můžeme umocnit podle uvedeného vzorce a dostaneme x na druhou plus 2x plus 1. Minus 2x je tedy větší nebo rovno minus 3. X je menší nebo rovno 3 polovinám. Tuto nerovnici jsme řešili v intervalu minus 1 nekonečno, proto množinou všech kořenů je uzavřený interval minus 1, 3 poloviny. Nyní vyřešíme případ, kdy výraz x plus 1 je záporný, to znamená x je z otevřeného intervalu minus nekonečno minus 1. Levá strana nerovnice je vždy kladná nebo rovná 0, pravá strana nerovnice je záporná, to znamená, výraz na levé straně je vždy větší nebo roven výrazu na pravé straně. Proto jsou řešením všechna čísla ležící v otevřeném intervalu minus nekonečno minus 1. Množinou všech řešení dané nerovnice je tedy sjednocení množin kořenů k1, k2, to znamená, množinou všech kořenů je každé reálné číslo z polouzavřeného intervalu minus nekonečno 3 poloviny.